Já hospodařím na 70 hektarech a na těch 70 hektarech dělám, tak praktikuju všechno dobré, co na těch pozemcích se dá dělat. Jo. Já na těch pozemcích hospodařím tak, aby fungovaly jako nemovitost, aby ta nemovitost byla profitabilní, aby ta nemovitost byla schopna zadržet vodu, aby měla v rámci své vybavenosti ty plošky pro ty predátory škůdců, aby na té mé nemovitosti byly odpovídající plošky, na kterých se dá skutečně produkovat ne pouze ta ekosystémová služba, ale aby se tam dali samozřejmě taky produkovat ty komodity, které se zpeněží klasicky. Teď myslím to ekologické zemědělství, myslím to pící, myslím to seno, myslím další produkty, jo, které zcela zákonitě prostě přijdou, pokud dovybavím tu svoji farmu i nějakou například posklizňovou línkou, pokud budu mít odpovědějící skladovací prostě prostory. Dle mého názoru skutečně tyto aktivity jsou funkční, životaschopné a za jisté okolnosti samozřejmě profitabilní. Tady to byla monokultura a já jsem si pronajal tady ten pozemek na ten biokoridor. Ten porost je pro podporu biodiverzity, pro zadržování vody v přírodě, krajině, proti větrné erozi. Slouží to jako vlastně prevence škod působených zvěří, protože nabízí té zvěří okus, ohryz. Čeští zemědělci si stěžují na škody působené zvěří. Jo? A tady ta zvěř bude mít tu dietetickou nabídku, jo? Tady tu výživu na čistého, jo, a bude dělat daleko menší škody. Je to prostě tak vybalancované, že tady to, co vidíte, kvete skutečně do června. Tam jsou jeřáby ptačí, jo. Tam jsou uvnitř lípy, které kvetou skutečně vlastně na tom přelomu toho května června. Tady vám všechno funguje, tady to krásně roste, jo, a tady to máte hlavně pestrý. Na to dostanete dotací na založení a pak dostanete dotací na 2 roky následné péči a pak se musíte zaručit, že to bude 10 roků životaschopný. Tady je vlastně ten můj ekologický sad, kde tady ten nárazník. To jsme vysazovali od roku 7 a průběžně jsme něco dosazovali. V uvozovkách, když máte pozemek, jo, tak nad tím pozemkem se vznáší spousta pytlů peněz. A teď na tom vlastníkovi pozemku je, z kterého pytle bude čerpat. V Česku vlastně ti hospodáři většinou čerpají z toho, co prodají ve formě řepky, kukuřice a těch lumpačin, kde si možná přes Německo do Afriky nebo já nevím kde. V Česku se dělá 140% potřeby mléka a Evropská unie nám říká: Češi, my vám z Evropské unie pošleme prachy, ale ne na tu produkci. My vám pošleme prachy na to, abyste si chránili zdroje, abyste si chránili svoji půdu před erozí. Češi říkají: nemluv nám do toho, my si jedeme svojí cestou a budeme dál lumpačit. V Česku hospodaří nejbohatší lidi. My tady děláme vlastně i takovéto vzdělávací akce pro školní mládež, pro děti. Ty děti, když přijdou, tak já si vždycky tady natrhám tady ty dvě kytičky a ptám se těch dětí, co se jim líbí. Skutečně jako všechny ty děti vždycky chtějí tady tu kytici, jo. Toto je to atraktivní, to je pro ty opilovače, jo? To je proto, aby jsme mohli žít. Takže my potřebujeme toto, ale i toto potřebujeme. Ty děti si musí od malička uvědomit, že ten biokoridor patří do přírody, jo? Ten mokřad patří do přírody. Jo, ten biopás patří do přírody, protože kdybychom neměli tento pozemek, tak v tomto běžte tam najít takovou kytičku do toho. Nenajdete. My potřebujeme tohoto méně a my potřebujeme, aby i v tomto nebylo tolik té chemie, aby v tom bylo toto. Toto není zdraví škodlivé. Ten Marada, kdyby si nepronajal ten pozemek, jo, tak nikdo by tu polní cestu tady neudělal a skutečně to byly neskutečné problémy, jako kdyby ti zemědělci mohli, tak mě tady postřílí. Jiný názor na věc byl v době, kdy jsme začínali a jiný názor na věc je v době, kdy ty opatření jsou založena, vybudována a jsou funkční. Já jsem si na hektaru a půl udělal takovou soustavu 8 tuní, protože v Šardicích není voda. Jsou tady mikrotuníky, které vysychají a nevysychají. Ty tuně jsou tady uměle vybudované proto, aby skutečně generovaly gro obojživelníků, hmyzu, vodního ptactva a tak dále. Jsou tady kůňky, bombína, jsou tady skokani, to já nevím, jak se to řekne v tom vašem jazyku, je tady úplně všechno, prostě to tady žije. Ty klády v té zemi, tomu se říká broukoviště český, a pak je tady kamenná zítka prostě pro obojživelníky typu ještěrek a tak dále, tak jdem si to projít. Tuně byly založeny pro podporu biodiverzity, ne za účelem jako zisku z klasického hospodaření rybářství, rybníkářství. Tak samozřejmě, že v těch tůních jsou líni, jsou štiky, jsou další typické ryby českých vod, ale nějaké, řekl bych, klasické rybníkářství o tom to prostě není. Já, když to odlehčím, ty pozemky vytěžuju tím odborným vzděláváním, poradenstvím, že prezentuju vlastně tu správnou praxi jako by taková demonstrační farma. Ale musím říct, že daleko větší paradoxně úspěch sklízí to celé katastrální území Šardic, které funguje v současné době jakožto demonstrační území, kde jsme schopni pojmenovat všechny negativní environmentální aspekty, které se pojí vlastně s tím zemědělstvím. Já jsem schopný prezentovat v těch Šardicích všechny 4 druhy eroze. Ekologické zemědělství nebo organické zemědělství, jak můžeme tomu říkat, biologické zemědělství. Ano, to jsou prostě správné praxe, které je potřeba ve stále větší a větší míře prostě dělat. A jestli to někdo nazve ekologické nebo permakulturní zemědělství nebo jinak, to je úplně jedno. Je důležité dělat tak, aby nebyla eroze, aby jsme snižovali používání přípravků na ochranu rostlin. Je potřeba podporovat biodiverzitu, je potřeba dělat tu krajinu atraktivní, pestrou, taková, která není pouze pro život těch zvířat, ale i pro život lidí. Zastupem doby to chápe stále více a více lidí, ale pořád to procento těch, kteří se seriózně zaobírají ochranou přírody a krajiny, pořád to procento v porovnání s tou celkovou komunitou je malé. Nemyslím si, že bych byl sám, ale samozřejmě to procento stále není takové, které by bylo v té české krajině, v tom českém zemědělství významněji prostě vnímáno. Věnují se i mimoškolnímu environmentálnímu vzdělávání, takže snažím se na tuto svou myšlenku a cestu přivést stále víc a víc jaksi hráčů té zemědělské krajiny. Já nedělám, řekl bych, věci, které by byly o nějakém čarování nebo věci, které by byly o nějakém výzkumu a o nějaké vědě. Já dělám skutečně standardní věci, které mají smysl, které jsou na základě projektů, na základě platných standardů, na základě platných právních požadavků, které mají smysl. Permanentní zemědělství, jako ano, zemědělství, které je udržitelné, které funguje, to je ta permakultura, to je to, co myslím si, že já dělám.